Česká televize uvádí německý dokumentární film Sovětský svaz, laboratoř člověka zítřka. Tato stanice metra v centru Moskvy se jmenuje Náměstí revoluce. Za své jméno vděčí bolševickému převratu v říjnu roku 1917. Ideologové komunistické utopie se domnívali, že revoluce otevře celému lidstvu bránu do světlých zítřků. A v tomto novém, ideálním světě měli samozřejmě žít i noví, dokonalí lidé. Stranu a vládu čekal nelehký úkol. Bylo prostě nutné stvořit nového občana. Lidská bytost se tak měla stát předmětem revolučních změn. Mnozí sovětští vědci tedy na svých pracovištích zahájili zcela unikátní experimenty. Stávali se tak nejen inženýry lidských duší. Nová bolševická vláda čelila nesmírným potížím. Chudou a zaostalou zemi chtěla jedním velkým skokem katapultovat do 20. století, do věku moderních technologií. Zvláště přírodní vědy se jevily jako ideální nástroj k řešení veškerých problémů, se kterými se sovětské Rusko potýkalo. Opírali se o úspěchy, kterých dosáhli ruští vědci ještě v časech před první světovou válkou. Teď chtěli s jejich pomocí vytvořit sovětského nadčlověka. Pozornost mnoha badatelů se upírala na eugeniku, tedy na vědu, jejímž cílem bylo zušlechťování lidské populace. Eugenické společnosti a spolky rostly po celé zemi jako houby po dešti. Čelným propagátorem lákavé myšlenky byl Nikolaj Konstantinovič Kolcov, který později založil Moskevský ústav experimentální biologie. Nikolaj Kolcov považoval eugeniku za hlavní evoluční úkol lidstva. Jeho cílem bylo nejenom vylepšit stávající druh Homo sapiens, ale on chtěl postupně vytvořit i druh Homo sapientissimus, tedy ještě dokonalejšího člověka, který by obstál při plnění smělých hospodářských a společenských plánů Sovětského svazu. K tomu však země Sovětů potřebovala vlastní socialistickou eugeniku, která by objevila ty nejlepší dědičné vlastnosti lidu a dále je rozvíjela. Průkopníci těchto myšlenek ale tušili, že takový úkol bude časově náročný. Pečlivě studovali rodokmeny slavných spisovatelů a vědců, analyzovali jejich dědičné choroby i jejich schopnost prosadit nové myšlenky. Závěry svých výzkumů pak hojně publikovali. Chtěli přesvědčit široké masy o významu eugeniky. Nabádali je, aby při výběru životního partnera a při plození dětí mysleli na zušlechťování genetických vlastností potomků. Na nich měla stát budoucnost Sovětského svazu.
Měla vzniknout ideální společnost s vyšlechtěnými lidskými bytostmi. Ve 20. letech se prověřovaly nejrůznější postupy. Například Alexandr Bogdanov, lékař, revolucionář a filozof, byl přesvědčen, že nejrychlejší a nejpřirozenější cesta k nové vysněné společnosti spočívá ve výměně krve mezi vybranými jedinci. Bogdanov svou teorii o vzájemné transfuzi důkladně rozpracoval ve 20. letech, ale tutéž myšlenku zveřejnil už v roce 1908 ve svém vědecko-fantastickém románu Rudá hvězda. Byla to ostatně jedna z prvních ruských science fiction. Kniha vypráví o ruském revolucionáři žijícím na planetě Mars, kde již komunismus zvítězil. Tamní vědci objevili, že vzájemnou výměnou krve se organismus regeneruje. Marťané tak byli spojeni pokrevním bratrstvím a díky tomu dosáhli na práh nesmrtelnosti. Na počátku 20. let ještě neměl doktor Bogdanov žádnou oficiální laboratoř a tak prováděl pokusy ve svém bytě, dokonce i na vlastní manželce. Schůzky prvních vyznavačů transfúze vzbudily pozornost bdělé tajné policie. Bogdanov a jeho přívrženci byli zatčeni. Ale brzy se prokázalo, že neplánují žádný útok na stranické vedení a tak byli zase propuštěni. Bogdanov mohl ve své práci pokračovat. Bogdanov považoval lidskou krev za základní předpoklad zdravého fungování těla a jeho omlazování. To nebyla úplně scestná myšlenka. Vycházel z toho, že krev je hlavní obranou hrází proti chorobám. Při tehdejším stavu poznání měl jistě pravdu. Bogdanov čerpal podklady pro své teorie z nejrůznějších zdrojů, nejenom z lékařské praxe, ale i ze společenských věd. A skálopevně věřil, že výměna krve mezi starými a mladými lidmi nebo mezi lidmi nemocnými a zdravými opravdu pomáhá. Už po prvních pokusech byl Bogdanov přesvědčen, že cesta k obnově lidstva byla nalezena. Viděl společnost budoucnosti, ve které mladí a staří žijí v pospolitosti díky průběžné vzájemné výměně krve. Měl se tak vytvořit biologický řetězec spojující generace. Darwinovo muzeum v Moskvě patří k největším evropským institucím tohoto druhu. Bylo otevřeno v roce 1907, ale značné popularity dosáhlo až ve 20. letech. Proudili do něj davy návštěvníků. A nebylo divu, Darwinova evoluční teorie odpovídala materialistickému světovému názoru. Původně v ní však chyběl důkaz o spojnici mezi opicí a člověkem. Hledání tohoto chybějícího článku se stalo jedním z důležitých úkolů sovětské vědy. V prosinci roku 1924 dostala Rada lidových komisařů nezvyklou nabídku. Profesor Ilja Ivanov navrhl skřížit člověka s opicí a vytvořit tak nového hybridního tvora. Známý zoolog už vyvinul účinný systém inseminace hospodářských zvířat, především koní. Svou metodu úspěšně aplikoval v chovu jedinečných hybridních druhů, například zebroida, křížence zebry a koně. A Ivanov šel ještě dál. Navrhoval přejít od šlechtění zvířat k zušlechťování lidí. Vždyť přece šlo stejně tak dobře oplodnit krávu nebo klisnu, jako ženu nebo opičí samici. Nápad skřížit člověka s opicí dostal Ivanov už před revolucí. Ale v carském Rusku by s takovou myšlenkou nepochybně pohořel. Pravoslavná církev by takové rouhání stěží připustila. V Sovětském svazu však byla moc náboženství nulová.
a Ivanov dostal šanci. V nově vzniklém státě se k prosazení biologických experimentů snažil využít svých kontaktů s bolševiky, právě s poukazem na zaostalost carské Rusy. Ivanov měl i jeden tajný sen, o kterém však nikdy s nikým otevřeně nemluvil. Zřejmě velmi toužil po udělení Nobelovy ceny. Kdyby se mu totiž jeho pokusy podařily, byla by to skutečná antropologická revoluce. Ivanov byl přesvědčen, že první experimenty musí uskutečnit přímo v Africe, v přirozeném životním prostředí opic. Nakonec mu sovětská vláda na expedici poskytla 15 000 dolarů, což byla v tehdejší době velmi značná částka. Takže se mohl nalodit a vyplout vstříc kýžené celosvětové slávě. Do té doby byl jediným ruským laureátem Nobelovy ceny proslulý fyziolog Ivan Petrovič Pavlov. Získal ji v roce 1904. Jeho vědeckou autoritu nebylo možné popřít, ale nová vláda mu v prvních letech po revoluci házela klacky pod nohy. Neměl dost prostředků na své pokusy. Úřady mu při domovní prohlídce dokonce zabavily i zlatou medaili, která je předávána laureátům. Pavlov měl k novému režimu velice kritický postoj. Vůbec nebyl nadšen tím, co se v jeho zemi stalo. Byl zvyklý na pořádek a kázeň, ale v Rusku zavládl bezprostředně po revoluci chaos. Nebylo co jíst, nebylo čím topit. Byly tím postiženy i jeho laboratoře. Toho utvrdilo v přesvědčení, že v jeho vlasti zvítězilo barbarství. V jednu chvíli dokonce pohrozil emigrací a sovětští vládci zareagovali velice rychle. Nemohli připustit, aby se světoznámý vědec stal tučným soustem nepřátelské propagandy. Byly znovu vydány všechny jeho spisy a jeho laboratoře vybaveny moderními přístroji. Celý svět se tak mohl přesvědčit, že Sovětský svaz si nositele Nobelovy ceny hluboce váží. Ale ani pak se Pavlov s novým režimem nesmířil. V dubnu roku 1924 měl v Petrohradu přednášku a v ní polemizoval s Leninovými tézemi. Tedy s revolučními myšlenkami, které obhajovaly násilí a teror. Pavlov prohlásil, že takové prostředky vyvolají v lidech jen podmíněný reflex otrocké otupělosti. A tento názor měl váhu, neboť jeho vědecké teorie byly uznávány na celém světě. Ivan Petrovič Pavlov se proslavil učením o takzvaném podmíněném reflexu. Všichni takové podmíněné reflexy máme a známe. Stačí, abychom zaslechli gong oznamující oběd a už se nám zbíhají sliny. Pavlov to vědecky doložil při pokusech s laboratorními psy. Podrobně popsal podmínky, za kterých se tyto reflexy utvářejí a také, jak je zase omezit. Pavlov při svých výzkumech zjistil, že kombinací různých vnějších faktorů lze u psa potlačit přirozenou potřebu svobody a pak vytvořit reflexy strachu a závislosti. Možná, že by něco podobného šlo i u člověka. Pavlov si byl velmi dobře vědom toho, že jeho výzkum je pouze prvním stupněm zkoumání lidské psychiky. Člověk a zvíře mají sice mnoho společného, ale také jsou mezi nimi nesmírné rozdíly. Soudil, že některé vlastnosti či schopnosti zvířat a lidí jsou si podobné, ale u společenských otázek nenacházel jednoznačná řešení. V tom směru byl velice opatrný. Přesto veřejně prohlásil, že diktatura proletariátu může člověka změnit. Hlavní ideolog bolševismu Lev Davidovič Trockij ho obratem poučil, teorii podmíněného reflexu nelze přenášet na zákony sociálního soužití.
To, co výzkum zjistil na psech, by se nemělo aplikovat na společnost. V lednu roku 1924 se sovětské impérium otřáslo v základech. Zakladatel státu dělníků a rolníků, Vladimír Iljič Lenin, zemřel. Zatím spíše teoretická debata o stvoření lepších bytostí dostala nový rozměr. V Sovětském svazu se už nový člověk vlastně zrodil. Byl to Vladimír Iljič Lenin. A tak se začalo uvažovat o budoucím vývoji. Teď jsme přišli o Vladimíra Iljiče, ale co bude dál? Vždyť i jeho spolubojovníci nezadržitelně stárnou a dříve nebo později nás opustí i oni. Jak to, že naše moderní medicína nedokáže zastavit proces stárnutí? A tehdy se znovu oživil zájem o poněkud pozapomenuté teorie a metody. V roce 1926 byl otevřen státní ústav krevní transfúze. V jeho čele stanul Alexandr Bogdanov. Institut byl zřízen v centru Moskvy v domě zabaveném jednomu obchodníkovi. Nyní v něm sídlí francouzské velvyslanectví. Dnes už tu nezůstaly žádné stopy po někdejších laboratořích. Bogdanov musel se svými spolupracovníky nejprve uklidit zpustlé místnosti a pak instalovat potřebné přístroje. Potom začali určovat krevní skupiny a třídit je do příslušných kategorií. Poznatky o krevní transfúzi byly tehdy docela skromné. Bogdanov navrhl provádět výměnu krve nejprve u lidí s podváhou. To mělo v tehdejší době patrně smysl, jenom si vzpomeňte na fotografie z oněch let. Lidé byli velice hubení, skoro všichni měli tuberkulózu a trpěli podvýživou. Svůj hlavní úkol Bogdanov spatřoval ve vytvoření mezigenerační výměny krve. Domníval se, že tato procedura omladí veterány revoluce čerstvou energií. Sovětská mládež si zase naopak může díky vyšší imunologické výbavě starších lidí zvýšit vlastní odolnost. K tomu si vedl seznamy, do nichž si zapisoval, které různé věkové a profesní skupiny by se měly podrobit krevní transfúzi. Na omlazovací kůry však bohužel přicházeli především staří lidé. Získat mladé dárce nebylo snadné. Kolovali totiž fámy, že chce od nich odebírat krev, aby oživil Lenina. Bogdanov na takové řeči nedbal. Pracoval dál na své metodě krevní transfúze. Nejnebezpečnější pokusy prováděl sám na sobě a pevně věřil své myšlence o vylepšení lidstva. Na podzim roku 1926 dorazil profesor Ilja Ivanov do Konakry, hlavního města francouzské Guineje. Doprovázel ho jeho syn, který studoval biologii. Nejdříve chtěli ulovit několik pohlavně dospělých opic na experimenty s křížením, ale ukázalo se, že to nebude tak snadné. Domorodci zahnali opice na palmu a pak pod ní rozdělali oheň. Kouřem poloudušená opice spadla ze stromu, oni na ní hodili síť a začali ji mlátit klacky. A polomrtvou ji strčili do klece. Šimpanzího samce však nedostali. To jsou totiž hodně silná a chytrá zvířata. Po mnoha neúspěšných pokusech se jim konečně podařilo lapit několik samců a dvě samice. Nyní měli před sebou druhý krok.
oplodnění domorodé ženy šimpanzím spermatem. Ivanov si představoval, že experiment provede na ženách z konakry. To byla v zásadě správná úvaha až na to, že dobrovolnice mezi domorodými ženami prostě nenašel. Pro Ivanova to bylo zklamání. Jeho další kroky tedy směřovaly k pokusu o oplodnění dvou šimpanzích samic lidským spermatem. O původu mužského semene se zpráva nezmiňuje. Můžeme však předpokládat, že dárcem mohl být pouze jediný člověk, jeho syn. Doktor Ivanov obě opice uspal a v polní nemocnici provedl umělé oplodnění. Šimpanzí samice dostali francouzská jména Babette a Civette. A Ivanov si je spolu s dalšími odvezl do Sovětského svazu. Během dlouhé a neklidné plavby však většina opic podlehla stresu a infekcím. Přežili jenom Babette a Civette. Ale i ty po několika týdnech v zajetí uhynuli. A navíc se při pitvě zjistilo, že se oplodnění nezdařilo. Ale Ivanov se rozhodně nehodlal vzdát, i když jeho pokusy skončily naprostým nezdarem. On sám byl přesvědčen, že to, co se nepodařilo nyní, se může podařit někdy v budoucnu. Pro další experimenty byla zřízena v Suchumi u Černého moře nová výzkumná stanice. Právě tady, v teplém podnebí, se měly provádět další pokusy s různými opičími druhy. Zanedlouho se práce rozběhla naplno. Cíl zůstal stejný, vytvoření prvních hybridů. Všichni byli pevně přesvědčeni, že něco takového se může podařit jedině v laboratoři jménem Sovětský svaz. Vraťme se však do Moskvy. Zdálo se, že sen Alexandra Bogdanova o všestranném pokrevním bratrství se naplňuje. První transfuze v jeho ústavu proběhla 2. června 1926. Během roku jich provedl se svými spolupracovníky dalších 200. 11 výměn krve uskutečnil Bogdanov sám na sobě. Žertem si říkal vedoucí pokusný králík. Po každé transfuzi prý cítil příliv nové síly a zdraví. Myslím, že to nebyly jenom jeho subjektivní pocity. Bogdanov se opravdu mohl cítit mnohem lépe, protože z jeho organismu byla odčerpána krev, která obsahovala mnohé toxické látky a nečistoty. A jeho tkáně pak zaplavila blahodárná, čerstvá krev. Potom tedy jakoby omládl a byl plný energie. To se dá docela dobře pochopit. Do Bogdanovova ústavu začalo přicházet stále více mladých lidí. Na jaře roku 1928 se na něj obrátil student geofyziky Koldomasov, který onemocněl tuberkulózou. Bogdanov ho chtěl vyléčit tím, že si s ním vymění krev. Doufal, že jeho vlastní imunita se přenese do těla pacienta. Ale tato transfuze se mu stala osudnou. Doktor Bogdanov tehdy ten pokus bohužel nepřežil. Ale student Koldomasov, který dostal jeho krev, se zanedlouho úplně uzdravil. A nakonec se dožil téměř 90 let. To by tedy znamenalo, že možnosti vzájemné krevní transfuze by se měly nadále zkoumat a prověřovat. Důvodem lékařovy smrti mohla být tehdejší neznalost RH faktorů plus a minus a jejich vzájemná neslučitelnost. Ta byla prokázána až v roce 1940.
Po smrti Alexandra Bogdanova sláva ústavu krevní transfúze rychle upadala. Experimenty s transfúzemi se postupně zastavily. A o několik let později byly myšlenky pokrevního bratrství a regenerace lidstva dokonce prohlášeny za protisovětské. Na jaře 1929 začal Ilja Ivanov v Suchumi s novými pokusy. Předtím však musel získat na svou stranu vedení Akademie věd, které mělo o jeho projektu značné pochybnosti. Nakonec se mu podařilo pochybovače přesvědčit. Práce na velkolepém plánu byla zahájena. Tentokrát se vědečtí pracovníci zaměřili na oplodnění žen semenným materiálem od opičích samců. K tomuto účelu svezli do laboratoří v Suchumi jedince různých druhů, paviány, šimpanze a orangutany. V zachovaných dokumentech se můžeme dočíst, že cílem bylo získat pro tento pokus takové ženy, které k němu zvolí ne z důvodu finančních, ale z důvodů morálních, tedy proto, aby se podílely na úspěších sovětské vědy. Vybraným ženám nabízeli plné zaopatření po dobu 1,5 roku. K tomu ještě měsíční odměnu 150 rublů, což tehdy odpovídalo měsíčnímu platu inženýra. Na veřejnost však neměly proniknout žádné informace. Do suchumské opičí farmy přesto přicházely četné dopisy. Jedna žena například napsala, že jí osud uštědřil bolestnou ránu. Opustil ji milovaný muž a ona by proto nyní ráda dala své tělo k dispozici pro tento zvláštní experiment. Snad jí lákala i možnost stát se matkou zcela nového tvora. Dobrovolnic byl dostatek. To, co se nezdařilo v Africké Gvineji, fungovalo v Sovětském svazu naprosto skvěle. Zdálo se, že rozhodující pokusy mohou začít. Opice byly umístěny do výběhu a ženy vybrány. Říkalo se jim pracovnice pro zvláštní úkoly. Nastaly však nové potíže. I v Suchumi bylo podnebí pro opice příliš drsné. Většina jich uhynula na podchlazení. Dva největší šimpanzí samci byli nakonec úředně zabaveni a převezeni do Moskvy. Ilja Ivanov marně protestoval. Příkaz přišel přímo z Kremlu. Chirurgové vládní nemocnice se totiž chystali uskutečnit další skok do neznáma. Chtěli implantovat vybraným pacientům opičí pohlavní žlázy. Byli přesvědčeni, že to povede k podstatnému omlazení lidského těla. V případě úspěchu měli takové operace podstoupit nejvyšší straničtí funkcionáři. Už nevíme, zda se Ivanovovi podařilo v experimentech pokračovat. Existují dvě domněnky. Podle jedné se vrátil do Moskvy, protože další opice už nedostal. Druhá verze tvrdí, že u několika žen se mu inseminace podařila, avšak k oplodnění nedošlo. Ivanov nemohl vědět, že něco takového je z principu nemožné. K takovému závěru dospěla věda až mnohem později. Koncem 20. let se v Kremlu změnila mocenská struktura. Ivanovovi příznivci byli odstraněni a on sám začal být otevřeně kritizován. Nejenom kvůli nezdařeným experimentům s opicemi, zpochybňovala se i jeho dosud uznávaná technologie umělého oplodňování hospodářských zvířat. Netrvalo dlouho a byl označen jako nepřítel lidu. Potom byl Ilja Ivanov zatčen. Obžaloba mu poněkud absurdně kladla za vinu, že usiloval o znovu nastolení kapitalismu v Sovětském svazu. V roce 1930 byl stárnoucí profesor uvězněn.
Po 5 měsících vazby ho poslali do vyhnanství v Kazachstánu. Krátce na to dostal milost. Snad si představoval, že se vrátí do Suchumi a bude pokračovat v bádání, ale onemocněl komplikovanou virózou, které nakonec podlehl. Na opičí farmě v Suchumi pokračoval výzkum i později, ale nikdo se už nepokoušel o stvoření člověko-opice. Moskevský ústav experimentální biologie byl v polovině 20. let považován za centrum přírodovědného výzkumu, zejména v genetice a eugenice. Prováděly se v něm jedinečné pokusy. Vědci například dokázali změnit pohlaví bource morušového nebo transplantovat druhé srdce do těla žáby. Ředitel ústavu Nikolaj Kolcov však zakázal veškeré pokusy na lidech. Byl toho názoru, že snahy o revoluční proměnu člověka jsou předčasné. Někteří jeho žáci měli opačný názor. Především nadaný vědec Aleksandr Sergejevič Serebrovský. Známým se stal výzkumem v oblasti genetiky domácí drůbeže a byl zastáncem Ivanovovy metody umělého oplodňování. V roce 1929 zveřejnil stať s řadou odvážných myšlenek. Serebrovský propagoval umělé oplodnění žen spermiemi od vynikajících osobností, například od revolucionářů. Navrhoval, aby se založila banka spermatu významných funkcionářů a tímto pokladem by byly později oplodňovány vybrané ženy. Podle jeho představ by jeden vynikající muž mohl splodit 1000 nebo snad i 10 000 dětí. To by vedlo k nesmírnému zkvalitnění intelektuálních a morálních vlastností dalších generací. Serebrovský v tom nespatřoval žádný etický problém. Naopak předpokládal, že ženy, které takové děti porodí, budou na svou roli pyšné. Vesnice a města měla soutěžit, kdo dokáže vychovat více nových lidí. Tak bude pokračovat evoluce člověka a země se rázem posune do budoucnosti. Ještě v polovině 20. let byly Serebrovského myšlenky přijímány příznivě, ale v roce 1929 se na něj snesla vlna kritiky. Eugenika začala být považována za reakční vědu. Započatou práci diskreditovala také rasová teorie sílícího německého národního socialismu. Hlavní důvod zákazu eugeniky a jiných biologických a antropologických výzkumů však spočíval někde jinde. V zemi Sovětů vítězil diktátorský režim, který nepřipouštěl žádnou svobodnou výměnu názorů, a to ani ve vědeckých kruzích. Odvážné výzkumné práce byly ukončeny. Na přelomu 20. a 30. let došlo v Sovětském svazu k radikálním změnám. Stalin, který měl v rukou už skoro všechny mocenské páky, zahájil obrovský experiment. Říkalo se mu Velký přelom. Byl to projekt násilné modernizace celé země. Probíhal na úkor milionů lidí a postihoval především rolníky. Snaha o vytvoření nového člověka sice zůstávala na programu dne, ale slova dostávala nový smysl. Za stalinistické éry musel být nový člověk poslušným vykonavatelem vůle státu. Vědci, kteří uvažovali o zušlechťování lidské podstaty, už nebyli žádoucí. Teď to převzala do svých rukou státní mašinérie.
Akademické úvahy byly nahrazeny potlačováním lidských práv, tábory nucených prací a terorem. V Sovětském svazu vznikalo nové sociální prostředí, které mělo vychovávat člověka budoucnosti. Pro komunistickou stranu bylo důležité, aby všechno vznikalo na vědeckých základech. Oporu našla v učení I.P. Pavlova, který hlavní roli ve formování člověka přikládal prostředí. Pavlov tvrdil, že vytváření podmíněných reakcí, tedy schopnost učení, značně ovlivňuje prostředí. To se dalo nádherně spojit se starými marxistickými teoriemi. Pro jednoho z nejvýznamnějších teoretiků komunismu, Nikolaje Ivanoviče Bucharina, bylo Pavlovovo bádání kanónem v železné výzbroji materialistické ideologie. Ivan Petrovič Pavlov většinou pobýval ve vsi Koltuša u Leningradu. Tam pro něj zřídili novou výzkumnou stanici. Třebaže žil v ústraní, sledoval vývoj v zemi a nebyl k němu lhostejný. Napsal: žijeme pod nadvládou krutého systému. Státní moc je vše, osobnost jednotlivce nic. Život, svoboda, důstojnost. To vše spadá pod všemocný stát. Občanům zbývá jen bezpodmínečná poslušnost. Starému akademikovi odpouštěli i takové ostré výroky. Vláda ho potřebovala jako vývěsný štít sovětské vědy. V srpnu 1935 se sjelo do Sovětského svazu více než 900 významných odborníků z celého světa. V Moskvě a Leningradu se konal fyziologický kongres. Své kolegy pozval Pavlov a záštitu převzal Stalin. Kongres byl velkou politickou událostí a osobním triumfem pro Ivana Petroviče Pavlova, kterého na něm prohlásili za nejvýznamnějšího světového fyziologa. Ten pak na závěrečné recepci vystoupil s emocionálním proslovem. Celý můj život, řekl, sestával z experimentů. Naše vláda je rovněž experimentátor, ale na mnohem vyšší úrovni. A pronesl přípitek. Na velké sociální experimentátory. Taková změna názoru mnohé překvapila. Ještě nedávno kritizoval sovětskou moc a najednou ji tolik vychvaloval. Asi bychom měli vzít v úvahu jednu okolnost. Občan Pavlov reagoval velice citlivě na veliké problémy své země, na její hospodářské a vojenské slabiny. Myslím, že to byl především vlastenec, který viděl, že Stalin dokázal v sovětském Rusku nastolit pořádek. Armáda sílila, hospodářství se vzmáhalo, opět bylo co jíst. Přísně se dohlíželo naplnění úkolů. A především se vydávaly velké prostředky na vědu a výzkum. Pavlov se chtěl režimu odvděčit a tak se o něm pochvalně vyjádřil. Ten si vyvolené vědce a vědecké obory hýčkal. Na výzkum vydával značné finanční prostředky, mnohem vyšší než předrevoluční carské Rusko. To samozřejmě akademika Pavlova těšilo. Ale způsob, jakým sovětská moc jednala s vlastními občany, byl pro něj nepřijatelný. Stále znovu opakoval, teror a násilí vyvolávají jenom strach, ponížení a otupělé podřizování se. Ale právě o to vládě šlo. Ideálem byl člověk, kterého plně ovládá stát. Jakékoliv odlišné smýšlení se nemilosrdně trestalo. Sovětští lidé se stávali oběťmi velkého teroru. Cílem státu už nebylo vytvořit nového člověka, ale podrobit si své občany.
únoru 1936 zemřel Ivan Petrovič Pavlov na zápal plic. Zesnul v kruhu rodiny a svých věrných žáků. Byl mu vypraven státní pohřeb s vojenskými poctami. Za jeho rakví kráčeli vysocí funkcionáři a významní vědci. V nekrologu stál: jeho teorie se stává zástavou sovětské vědy. Po jeho smrti se pavlovovská nauka stala téměř náboženstvím. Sám Pavlov se stal opravdovou ikonou, ikonou ve svatyně sovětské ideologie. Hned za Marxem, Engelsem a Leninem. Jeho vědecké teorie se nyní měly cíleně aplikovat jako nová nauka o člověku. V roce 1949 se u příležitosti stého výročí Pavlovova narození konaly v Moskvě a Leningradu slavnostní akce, které spíše připomínaly stranické sjezdy. Předseda Akademie věd Vavilov v zahajovací řeči prohlásil: náš stát buduje novou společnost na pevném vědeckém základě. Jeho nedílnou součástí je Pavlovovo učení. Po celé zemi se stavěly pomníky na počest světoznámého fyziologa a téměř na žádném nechyběl ani stejně proslulý pes. Ještě počátkem 20. let si sovětské vedení nepřálo, aby studie o podmíněném reflexu byla aplikována i na lidskou společnost. Ale po 10 letech se všechno změnilo. Pavlovovo učení bylo povýšeno na vědeckou základnu grandiozního sociálního experimentu. Jeho cílem bylo vyšlechtit nového člověka v laboratoři jménem Sovětský svaz. Doba komunistického totalitního systému se už naštěstí stala minulostí. Ale více než 80 let se nedá jen tak vymazat. Dědictví o něch časů bude doznívat ještě dlouho. Jedna stanice moskevského metra stále nese jméno Velké říjnové revoluce. Kovové skulptury mužů, žen i dětí zůstávají němými svědky grandiozního plánu na revoluční přeměnu celé společnosti. Ale kolem už proudí obyčejní lidé, kteří mají stejně obyčejné starosti jako miliony jiných obyvatel na této planetě. České znění připravili Jan Slabý, Jan Hlavička, Petr Šíma, Renata Wolfová, Jana Hrušková, Jaromír Meduna, Svatopluk Šuler, Radim Štětina, Miloš Kostner, Dušan Jurčík, Václav Kvasnička, Vladimír Tišnovský a Milan Pér. Česká televize 2011.